těžce pracující člověk, že jsem to dřív nestíhala. Dneska jsem dorazila do Vítkovice a já jsem fakt zvědavá, kdo tohle holovnické utkání zvládne. Právě jsem natočila vodní stand-up a Vítkovice se vedou už 1-0. My jsme to nestihli. To bylo teda fakt rychlý. Podle mě jsou Vítkovice dneska naspeedovaný stejně jako my. A ještě. Samozřejmě je to vidět, že Sparta teď hrává o víkendu dva zápasy a většinou úterý, středy vždycky to vypadá takhle jako dneska. Takže asi tam něco je, ale spíš možná to může být lepší pice, takže jako měli by to zvládnout, jsou trénovaný, jsou profesionální. Tak, myslíš, že to ještě otočí? Jasně, jako poslední tři zápasy nebo kolik, takže jsme klidný, ale jak říkám, před týdnem taky to bylo zlutý, ale taky to právě. Takže už to jako zvyklí, že vždycky Sparta takhle přijde a potom jako už je. Letos ty první třetiny by to chtělo zlepšit, jinak to může. Máme tady jako hustou věc, protože já jsem si s tím věkem dělala srandu a jí fakt bylo 12. Ano, bylo mi 12, chodili jsme spolu do třídy. Hráli Pexesou. Ano, a on hrál ještě ke všem hokej. A jak se jmenoval? No, jmenuje. Jmenuje se Tomáš a nechci to říkat. Dělej, ty ne, on už je žena, tady nemůžu. Tak to bylo ve 12, ne? To se ještě neženil. A to je Vítkovice se daleko. Takže Sparta prohrává 1-2. No nic, pokračujeme. Samozřejmě můj vztah je chladnej, zůstalo to ve mně. A jaký je tvůj vztah? No tak jako já oficiálně samozřejmě fandím Plzni, protože já jsem od Plzně. Ale co se týká Sparty, tak moje dobrá kamarádka chodí s Jeremym Blainem. Takže hi Jeremy and hi Steve. Máte vítkovický šály, přijeli jste dneska z Ostravy?
ne, my vidíme na Praze Západ. Já jsem Romančka fandil v Bělavě, no, ale od roku 2010, když Vítkovice vykládali Spartu v play-off, tak od té doby prostě Vítkovice. Holky, koukám, že jste dneska hezky vybavený, máte dresy, dokonce i šál. Vidíte se ale kvůli hokej nebo kvůli hokejista? Já se nevím, já taky. A to se vám líbí? Jo, tady tady s kamarádem. Má, ale já to tě nemohu vyřídit. Mám taky pěkný formán, ale ten má teďka miminko. Co se dá dělat? Jeden zelený, jeden má dítě, ale co, třeba najdeme i někoho agresivního. Pro mě by bylo jednodušší, aspoň teď na ledě, za druhý třeba i na střídej, protože momentálně trénuju a tam něco můžu volit. Tady můžu jenom to hledat na to dělat. Když má člověk nějaký smír nebo nemá takovou dobrou náladu, že musí jít na Spartu. Z roku musím ještě, musím tady byl třeba Sparta Brno. A tomu se poštěstí, aby fanoušci vybudou tou táboru, se smutili pro mě, tak dresu doopravdy jsem potkával hodně. Musíme na tom zapracovat a myslím, že to bylo lepší. Tak je to super zpráva. Popravdě jsem to vůbec nečekal, že jak jsem byl dlouho zraněný, nehrál jsem ty zápasy, co bych měl, takže jsem to vůbec nečekal a jsem hrozně rád. You got to score against a team that's well coached and has a lot of skill. They're smart. They can protect the lead. Chtěla bych pogratulovat Vítkovicím k vítězství. Myslím si, že si zaslouženě odváží tři body, protože proměňovali své šance. A Spartanům chci zkázat, že příště to určitě zase vyjde. Tak se mějte a vidíme se v dalšího vlogu se Šárkou na hokej, na fotbal. Uvidíte. Tak se mějte. Čau.